začínali jako takzvané velitelské stanoviště, takže to byl vrtulník, v podstatě měl tam hromadu různých zařízení. Z toho vrtulníku se velelo prostě vojskám na úrovni divizí a okruhu, takže byl na takzvané maximální hmotnosti ten vrtulník. Pak šel do opraven a udělal se z něj vrtulník na přepravu VIP činitelů. Je to jako number one, Air Force number one, 0201. Je to malinko jako relativně malinko slabší vrtulník než Mi-17, protože má nějaký starší motor a tak dále, ale v těch variantách, v konfiguraci, co je, tak prostě plně postačuje na přepravu těch našich VIP činitelů a vůbec na plnění tady těch úkolů. Ale prostě ty vrtulníky byly od Francie přes Maďarsko až na Slovensku, na Ukrajině, prostě s našimi činitelama, s vlastními činitelama. Vydrží ve vzduchu zhruba 2,5-3 hoďky, takže já myslím, rychlost zhruba letí do rychlosti zhruba 220 km bez žádných křižovatek, bez červených křižovatek, takže letí stále rovně po čáře, je tam prostě fakt super vrtulník, na to, že to je relativně starý vrtulník. Ten vrtulník, protože samozřejmě mu došel technický život, takže končí, ještě se přesně neví, jestli půjde do muzea a podobně, protože zase ten vrtulník tady tu 01 nahradí jiný vrtulník, který je už v leteckých opravovnách tady v Praze, takže ho někdy v listopadu, prosinci nahradí další vrtulník, takže bude zase ten počet vrtulníků pro přepravu VIP činitelů zachován v tom počtu, jak je požadovaný ze vyšších míst. Co se týká údržby nebo provozu tohle vrtulníku, tak si v podstatě nemůžeme stěžovat. Naprosto bezproblémový typ, minimálně závad po stránkách drag motor, elektrorádio. My teda jsme zhodnosti drag motor, tak v podstatě ten vrtulník lítá sám, když se to tak řekne. Takže minimální údržba, jenom ryze nutná údržba, co jsou předepsané práce a bez jakýkoliv problém. Takže bylo to velitelské stanoviště, ten vrtulníček byl zhruba o nějaký 2 tuny těžší, byla tam celá složitá zástavba, speciální vybavení, elektrorádio, takže všechno, co v tom vrtulníku bylo, se muselo vystrojit ven. Zastavila se úplně novej salon toho vrtulníku, úprava jakoby do typu autobus, jak je vevnitř sedačky vedle sebe, ne úplně jako salon, ale jakoby autobus. V podstatě to dělal vozecký opravny Bali, že jo, máš tady, takže se s tím poradili, se myslím velice, velice dobře, fungovalo to. Je to smutný, samozřejmě je to smutný, je to kus historie, že jo. Tak, můžeme na pivo.